čo teď tě vymažu z povrchu země a přeberu tvoje sapsty, kundo. Ha, dobrý vtip, to bys mě musel nejdřív chytit, ale do Vánoc tu stát nebudu. A mám tě ty, kundo. A udobíči je rychlejší, než jsem čekal. Čuchni si mých podrážek, šlápnul jsem venku do hovna. No fuj, teď mám hovna v očích, kam mě to kurva vezeš? Vykastruju tě, ty mohelnická špíno. Ne, prosím, ne, moje agrouličky, Tereza s nima má ještě plány. Au, to smrde toho. Kámo, co to je, kurva? Ujebu ti nohu, ať se víc podobáš svýmu strýci Martinu Rotovi, ty sračko. To je můj otec, ty debile, au. Je na čase, abych ti ukázal, kdo je tady tvář českýho Twitche, ty kundi ksichte s našesaným hárem jak Dominik Ferry. Jen počkej, až budeš vstanu. Budeš ležet, kurva. Nešahej na mě, ty teplouši. Tomuhle triku říkám, dej mi sap, nebo s tebou mrdnu o zem, ty sráči. Au, kurva. To máš za to, že využíváš fanoušky, aby ti vozili žrádlo, ty líný prase. Leny to vozí dobrovolně, ty zmrde, navíc jenom závidíš, protože by se jim tvoje objednávka nevešla do auta. Rozbiješ mi brýle, ty sračko. Hej, Karle. Co je, kurva? Schody. Au, kurva, ty píčo, to si posral. Aha, Medmonk salto. Tady máš židli pro svoje hosty. Děkuji. Au. Připrav se, padá bomba. Ne, au. Karle, co tu do píči chrápeš, máme zápasy. Nech mě, kurva, na pokoji jsem po obědě. Já to vyřeším. Au, ty plešatá svině, teď si mě nasral, plešingre, uděl. Ty jsi nenapíchnutý, vole, pěkný. Čuráku, debilní. Čekej, uklidím tady trochu. Pust ten cube krám. Na co jsem to kliknul, kurva? Aha, já jsem kliknul asi na jsem 40 plus let starý muž, který si chce povídat s dětmi. No prostě já jsem kliknul na Minecrafták možnost. Tak ten koupil na svůj účet. Já to koupil Evženovi. Počkej, moment. Já to koupil přes jeho PayPal asi. Ne, tak by to nemělo být. Moment, Evžene. Tam byl normálně připojený PayPal, ale to asi byl můj, anebo to byl jeho, já nevím. Kámo, kdybych byl zhulený, tak tohle bude hra roku. Tak budu prostě jenom Pití sody uvnitř pusy, what? Security pass, agresivní agresivní. Kam jsem zmizel, kámo? Hej. Jak tam najednou prostě nejsem, ty vole, jenom si ozve ten tupej zvuk, počkej moment. Když se chci koukat na Agrelu stream, ale mám download speed 2 mega za sekundu. Jsem limitován technologií mého času. Počkat, to je, z čeho to je, vole, to je z Iron Mana dvojky, ne? Jak má, jak mu Stark, ty vole, Fotr Stark mu posílá ty videa. No a myslím, že to jako sejme tu kytku a... Tak to seš totální mrtka! Pičovina, debilní, skurvený japonský kokotiny. Teď přijde ten číšník, prostě Babišův, ten Francouz, prostě. O, monsieur, budete si přát rybu svatého Petra nebo mušli svatého Jakuba či srnčí hřbet s omáčkou? A ty? Pičo, vole, a nemáš tam smažáka s pivem. Melichar, úplně si představu Melichara. Melichar by tam takhle prostě seděl. Ještě s tou kšiltovkou, vole, před tím číšníkem ve fraku. Melichar by tam takhle seděl s tou kšiltovkou a... Kundo, a jako plzničku tam nemáš, vole. A vedle něj Radovan. Jo no, debile. Dávaj to sem, vole. Všechno tam bylo slabý. Ale píču, Melichare, ty vole. To je kvůli tomu, že ses neoddal té atmosféře. A hlavně, protože ses nesoustředil na to jídlo, jelikož ses bál, kámo, že tě zastřelí ten 80-letý majitel italský tou luparou, co si tam na tebe šel vytáhnout, kvůli tomu, že mu sedíš v luxusní restauraci furt s čepicí na hlavě, ty idiote. Ne. Čemu je potom ten laser? Hej, už tam jde cápek. Kámo, ty píče, vidíš o tom? Kurva! A jo, zajdu, zajdu jej!
Jako tam deploynul to auto další. Ty vole, tohle z toho čede je Pepega livestream, jo. Tady prostě vidíte. Tady vidíte bandu retardů. Kterou tady prostě hlídá cápek v bílým. Mám si dát balonky, abyste nedělali píčoviny. On se prostě podívá, jestli jako, OK, budou mít zájem o balónek. To je čudá. To je tak trapný dělat donate goal, ty vole. To si fakt, to si pak připadáte, fakt, jak kdybyste byli u internetového žebráka. No počkat, moment. Wow. Moje přítelkyně byla sice naštvaná, ale pak mi řekla, aspoň ses neobléknul do Naruta kostýmu. To je čurák, vole. Melichare, držubu, kámo, nebo já vytáhnu něco, ty vole, se posereš, no mají, fakt, no mají, držubu. Neser mě, kurva, ty vole, neser mě. Nebo všem pošlu ty fotky, jaký biješ doma. Teda, kurva, to jsem neměl říkat. Dva medvědy, aby zavraždili 42 dětí, protože se posmívali plešatému. První zklamání letošního roku je tady. Asi jdeš do komentářů a hnedka druhej debílek. To je teda zklamání. Budu si moct zahrát Aliena rovnou z kapsy. Zatraceně to mě žere. Smiley face. Tak poslouchej debílku, vole. Ty vůbec nemáš tušení. Ty vůbec prostě nemáš tušení. Co to kurva vybil za sračku? Ježišmarja, to je takovej retardovaný kokot, ty vole. Když nechtějí zvířata být jezený, proč jsou vyrobený z jídla? Kámo, 1-0 vegani. 1-0. Ke svým nepřátelům chová hněv. Hospodin je trpělivý, avšak velmi mocný a neopomíjí trest. Jeho cesta vede bouří a vichřicí. Mraky jsou prach od jeho kroků. Okřikne moře a to se vysuší, cože kurva. Kamo, Hospodin je OP jak prase, ty vole, nerfněte někdo Hospodina, jebe ti, čtu to správně? Oldřich před 12 hodinami. Když se tak ke mně dostává od lidí situace kolem Taryho a podobných exotů na YouTube, doufám, že můj syn nebude sledovat retardovaný sellout idioty. Kamo, Oldřich takový vulgární. S klidem na duši mu pustím Vojtěcha. Raději ať je syn sprostej, než debilní. Normálně. Vynikající. Kámo, neřekl bych to lépe. Další nevtipnej mím o vlasech. Když se někdo zeptá, kolik má Vojtěch vlasů. It ain't much. Vové, takže... Jak si můžeš obarvit subs, když teda jsou barv... Teď jako vážně, tě fakt baví dětský hry? Kámo, já nevidím moc jakoby rozdíl mezi tímhle a Assassin's Creed upřímně, až na to, že Assassin's Creed je jednodušší. On ten Ornstein vždycky udělá tu taktiku, úplně pokaždý tu taktiku, co děláte na svýho mladšího sourozence. A teď ti jebnu! A prostě a on automaticky. A vy rolnete a on. A ruka zůstala tady, blbečku, a potom. Já tady na sebe naházím ty boosty, vole, a jsem moc OP. No dobře, dobře, nejsem zase tak OP. Že mám flašku na vychlastání, budeš rychlejší než správně na nově. Jakou flašku? Aktuálně mám Red Label Room a pivka, otevři. Všechno je otevřený, kromě piva. Dveře, otevři dveře do píči. Kam tohle je ukradený mím. Demotivace, Ježíši Maria, ten template přímo uprostřed. Tenhle mým je tak normální. Kurva, fix. To jsem dneska viděl, jak to sdílela ty vole nějaká moje kámoška, kámo, co sdílela i mýmy s mimo něma. Do píči.